A já jsem chtěl ještě jako otevřít taký kontroverzní téma, a to je, že se úzkost a ten přecitlivý nervový systém týká i chlapů. I mužů. Hlavně mužů, ne. My víme, že se to týká i mužů. My víme, že se to týká i takové té jako v úvozovkách silnější části populace. Ano. Fyzicky silnější. A proč si myslíš, že třeba ty chlapy se za to víc stydějí než ty ženský? Proč to míň jakoby přiznají? Proč míň se o tom bavějí? Proč je to pro ně jakoby takový větší tabu daleko? To je přesně ono, já si myslím, že to prostě vychází z toho, jak je ta společnost nastavená. Každý očekává, že ten chlap bude chlap, že jo. Mm-hmm. Že ten chlap bude ten, kdo se stará, že ten chlap bude ten, kdo prostě to je ten bojovník, že jo. To je ten ochranitel, to je ten, co prostě vydělává, nosí domů ten chleba, všechno opraví a má se o všechno postarat prostě. A já si myslím, že ať jsme v roce 2025, tohleto pořád nás je, speciálně v Evropě, já si myslím, že třeba v zahraničí už to jakoby tak není. Já třeba v zahraničních programech, upřímně, tak já vidím kolikrát třeba i víc chlapů v těch programech než ženských. Že to je buď půl na půl, anebo dokonce 60/40 pro chlapy. Protože třeba tam už opravdu jakoby tenhle ten závoj toho, že chlap má být chlap a ženská má být ženská, tak tam jsou trošičku dopředu, co si budeme povídat. Už si dovolí ty chlapy být taky křehký. Jako. Ano, tam už si chlapi dovolují být křehký, takže naopak já vidím v těch programech víc chlapů, někdy lehce víc než ženských, nebo je to tak půl na půl. Jo? Ale u nás v Čechách, i když třeba ty zprávy, které dostávám, já třeba mám porovnání, že jo, zahraniční program, český program. Zahraniční program chlapi mi píšou víc než ženský, jsou víc ochotní i jako komentovat veřejně, možná ženský komentují víc veřejně, chlapi mi víc posílají jako by tu zprávu s tím dotazem, ale třeba ty dotazy, co já vyscreenuju, tak většinou chlapi, nebo půl na půl. V Čechách chlapa, aby pohledal, většinou to jsou ženský. A i když třeba chlap jakoby už něco, tak to je takový to, no já asi mám to vyhoření, jo, jako hodně práce a já jestli třeba ten stejný přístup, jo, tak jako opatrně. Proč myslíš, že rádi, proč lidi dneska rádi používají ten termín, jakoby vyhoření? Že to není ostuda, že jo, úzkost je ostuda. Úzkost znamená, že jsi srab. Deprese znamená, že, já nevím, co znamená deprese, co to má za že negativní, že jsi jako nula možná, nevím. No. Já vím, že úzkost tak většinou si slaboch, si srab, že jo. Deprese, tak možná taky slaboch, já nevím, nebo nula, nebo prostě nemáš pro co žít, že jo, tvůj život stojí za prd, jo. Bezcennej, že jo. Tak samozřejmě, že to vyhoření zní líp, protože to vyhoření zní jako, že strašně jsem dřel, strašně jsem se staral, všechno jsem zařídil, syna jsem splodil, strom zasadil, barák postavil a teď je toho na mě moc a pak jsem vyhořel, ano. Takže ty chlapi radši řeknou, že vyhořeli, než aby řekli, hele, prostě mám úzkost a zamysleli si, jako, jakým je to důsledkem, že se do toho dostanou úplně stejně jak ty ženský. Tím si vlastně skoro ochotnej se pochlubit tím vyhořením, že jo? To je možná skoro něco, i na co by ten chlap. Ale je zajímavý, že jakoby podle všech těch jakoby anonymizovaných studií ty chlapi trpějí tou úzkostí nebo tou depresí úplně stejně jako ty ženský. Ano. Samozřejmě ty počty stále jakoby narůstají, ale oni to řeknou třeba do té anonymní studie, samozřejmě, do toho dotazníku, ale potom tam to přiznáš už. Tam to přiznají, ale pak jako když mají vystoupit z toho stínu té anonymity, tak to se jim moc nechce. Ale to je třeba jakoby jedna z dalších věcí, kdy prostě ten člověk jakoby si musí uvědomit, co je pro něj dobrý a co je pro něj špatný, protože když se celý život jakoby, nebo když se celou dobu bude schovávat, zase před čím ty jsi chlap, takže před čím si myslíš, že ty chlapi utíkají nebo se brání tím, že se to nepřiznají. Že všichni ty chlapi jako mají tendence se s tím jako takzvaně poprat. No ne, ano. Že oni si myslí, že se s tím musí jako poprat sami, že se s tím musí popasovat sami, že si najdou teda nějakou jakoby tu příručku a pak se s tím jako popasujou, poprerou, ale jakoby nikde to moc jako o tom nebudou mluvit. To je jasný, ale teďka, kdyby teda ten chlap o tom měl promluvit, protože třeba zjistí, že sám to nedává, že s tím sám nepopasuje, ale teď by teda o tom měl by to přiznat, ale nechce se mu. Proč si myslíš, že se mu nechce? Čemu se vyhejbá? Já si myslím, že tam je jako stud největší jakoby motiv. Jakoby... Takže emoce. Jo. Takže zase opět je to jenom důsledek toho, že my nevíme, jak se popasovat s emocema, které nám nejsou příjemné. Určitě, s tím studem a co si budou jakoby myslet ty ostatní. A to si myslím, že je taky takový jakoby genetický jakoby strach, opravdu jakoby takový to bejt přijatý od té skupiny, jo, protože taky jakoby v historických dobách to znamenalo téměř jistou smrt, když tě určitá skupina vyloučila.
nějaký ten tvůj kmen. A přesně proto vlastně jsme zjistili, dávno se zjistilo a je to prostě vidět, že co se týče vlastně úzkosti a zotavení z úzkosti, tak právě je lepší, když ty lidi se zotavují i ve skupině, protože když oni potom jsou jakoby oddělený a každý chce tu privátní konzultaci a jedna, tak se tam nepracuje s tím studem tolik. Tak jo? se nepracuje se studem, nepracuje se s tím, že tím ty vlastně utíkáš a zase jenom toho člověka využíváš na to, aby tě ujišťoval, že budeš v pohodě a ujišťoval, ne, všichni ostatní to mají taky, ne, fakt nejsi blázen, ale pak když jsi v té skupině a vidíš, že ano, všichni ostatní to mají taky, ne, fakt nejsem blázen, tenhle symptom má úplně každý a tady mě nikdo nesoudí a tady prostě se můžeme vlastně s tím poprat vlastně spolu, nikdo mě nesoudí, nikdo se mi nesměje, každý chápe, jak na tom jsem, tak vlastně zjistíš, že tohle je ta nejlepší cesta. Plus jakoby, určitě, že to donutí se otevřít. Já si taky myslím, že jakoby ten stud je jakoby jeden z velkých faktorů jakoby na té cestě jakoby zotavení z té úzkosti a myslím si, že ty chlapy s tím studem mají daleko větší problém, i když jakoby reálně proto jakoby žádný důvody nejsou a je to spíš jenom o tom, že oni příliš jakoby se řídí nějakou tu jakoby tohletou emocí a těma příběhama, který s ní souvisejí. Tím odsouzením, bojí se toho odsouzení, toho okolí, bojí se toho, že je ostatní označej jako Je to tak. slabochy. Je to tak. Když si nad tím zamyslíš, každý se do té úzkosti dostal vlastně tím, že my jsme prostě si za celý život, buď nás to nikdo nenaučil, nebo jsme neměli to štěstí se to naučit, ale nikdy jsme si nevybudovali tu schopnost. A to mluvím o sobě i o tobě, protože oba jsme se s tím museli popasovat s tou úzkostí. My jsme si prostě za celý život prostě nevybudovali zdravý nástroje k tomu, aby jsme se dovedli popasovat s emocema a závěrama naší mysli, který nám prostě nedělají dobrý pocit. To je celý. To je celý problém. A to, když se člověk potom naučí s tím popasovat, to neznamená, že ty emoce budou příjemnější najednou, ne, oni budou pořád stejně nepříjemný, nebo že ty myšlenky nebudou chodit, ne, ty nápady pořád budou chodit, ale tím, že já mám ty nástroje, jak se s tím prostě srovnat, tím pádem já s tím nebojuju a to znamená, já tomu mozku neustále s každou věcí nezděluju, že jsem v nebezpečí. Takže on nemá vlastně důvod ten nervový systém posílat toho režimu přežití. To neznamená, že už mě nic netrápí a nic se mě nedotkne a nic špatného mě nenapadne. To jenom znamená, že protože jsem člověk a emoce budu mít vždycky a myšlenky budu mít vždycky, ale teď už vím, jak se s nima popasovat a jak pracovat s tím mozkem a s těma pocitama a ne vlastně neustále proti nim. A to je jediný problém. Proč lidi končí s úzkostí? Protože vlastně tlačí proti něčemu, s čím nemůžou nic udělat.